To je úžasné. Taková filigranská práce vyžaduje velikou trpělivost. To nesmírnou trpělivost, víte. Je všecko tak realisticky vyvedené, víte, to je obdivuhodné. Už mi zbývá dodělat kormidlo. Jo. No a měla by být hotová, podržte mi na chvilku. Víte, právě for je v tom, že vy vlastně veškerý ten materiál, víte, tak vy vlastně musíte prostrčit všechno tím hrdlem, víte? Jo, takhle. Jo, lepidlo. A jak dlouho jste to všechno dělal? No, 40 let. To je neuvěřitelné. No, 40 let, to jsou 2 generace. No. A co rodina? No, tak na rodinu samozřejmě jsem neměl, ani nemám, ani pomyšlení, taky to víte, celý 40 let tady zavřený, vlastně pracuji jenom na té lodi, takže se mnou by asi těžko někdo vydržel, no ani děti nemám. To byla struska, víte, nešikovné ruce a v tu ránu hned, to víte, to se hned vymstí, každá nešikovnost se vymstí. No ale tak hlavně, že zdravíčko slouží a... No. A co uděláte, až tu loď celou jako dostavíte? Co potom? Co to bude hotové? No to... Moment. Já vám něco... Dáme to takhle na místo. Něco vám ukážu. Zrovna včera mi to přišlo. Počkejte. Hned jsem tady. To je fantastické. To je dokonalé. To je... Myslím, že to bude těžší. Mám to. Jsem měl obavy, že jsem to někam dal, ale už jsem to našel. Kde vás mám? Tady. Podívejte se, co mi přišlo. Tady, vidíte? Mistr, to jako já, a přímo až z Austrálie Námořní muzeum v Sydney. Víte, mi to posílá, to je pozvánka, poněvadž já bych to chtěl umístit v Námořním muzeu, víte, v Austrálii, no tak to už je podsta, uznejte sám, že to bude vlastně pro mě takové vyvrcholení té práce, toho 40letého úsilí, víte. No, já vám řeknu, kolikrát se ani nemůžu usnout, poněvadž se vždycky budím, že snad se ta láhev rozbije, protože to by byla velká tragédie, pane, velká tragédie, víte, protože for je v tom, že v momentě, kdyby se ta láhev rozbila, víte, tak tu loď tu máte za týden hotovou, víte, ale tím, že je to v té láhvi, tak to je vzácnost, víte, to je kumšt. Modelářský kumšt. Víte? Víte, to přijít o tu lahev, tak já nevím, já bych se asi zastřelil. Ano, vzácný pane, tak. No tak my půjdeme. No, děkuji vám, že jste přišli, že jste mě navštívili a přijďte. Nashledanou. Zas. Tak. Tak. Pro Českou televizi Zdeněk Přeř. Zdeněk Přeř z Dorsky.